Dneska vám ukážu, jak správně naměřit opasek. Probíhá akce do 17.11. Spousta z vás píše, že vlastně neví, jak přesně ten opasek naměřit. A ještě, když je to na tajňáka, protože většinou to máte pro tátu, nebo pro bráchu, pro manžela, tak dámy, pánové, podívejte se, vždycky je potřeba nám dát obvod míru pasu. To znamená, od hrotu spony měřit po nejotlačenější dírku. To znamená, od hrotu spony po dírku. Tam, kde to je nejotlačenější, pak my z té míry vezmeme míru přesnou a vlastně ten opasek bude přesně na prostřední dírku. Takže nezapomeňte na to, od hrotu spony, ne odtud, ne od vnitřní hrany, ale od hrotu spony. Mějte se pěkně, příjemné nakupování.